Opera Tajemství je jedna z nejkrásnějších. Znalci tvrdí, že prý nejkrásnější Smetanovou operou. Můžu potvrdit, že je to opravdu nádherná muzika a krásný příběh o velkém tajemství života, a sice o tom, že i když člověk má bohatství, uznání, postavení, tak je mu to všechno k ničemu, když nemá v pořádku vztahy se svými nejbližšími.